Ďalej to má být dubstep, instrumental, beat, rap a všecko možný. Můžu tady zpívat třeba, že já tě nemiluju a že si vlastně na všechno stěžuju. To asi dáme, milý pane. Zavři oči. To čaká, to mě rýmí. Ale já dneska nemám chýmí. Čo mám rozprávať? Čo mám blbotať? Som vypatlaný a nemám pušlov. Nemáš svůj flow a nemáš ani hou, nemáš ani to, že bys mohl něco dát, že prostě seš vypatlenej, to si myslíš sám, ale prostě tady můžeš něco dát a nemůžeš pokračovat, nemůžeš si vůbec na nic stěžovat, nemůžeš ani sedět u toho stolu, mohl bys si zvednout aspoň ruce nahoru a dolů. A co mám stěžovat? Keď volec som nebol, tu už nemôžem, ja nie. Aké tužby máš, aké schováváš, aké je máš, ja vlastne už taky nevím, co bych tady měl dát, ale prostě nemůžu si stěžovat. Ježíš Maria, my jsme trošku pili, oslavili jsme narození, jak jsme trochu žili. Nečekal jsem, že vlastně vůbec přijdeš, že vlastně mě takhle lehce vyjdeš. A mě slova zubereš. O prachy jsem ho obral, ani jsem si vůbec na nic nešežoval. On mě tady chce zvládět, pozor! Padá ze stolu. Nahoru a dolů a konec. Jo, narozeninová party dopadla velice dobře, ani jsem ji nečekal. To je můj nejlepší kamarád.